těma postavama. Ano. Z toho mého seriálu. Ano. Jirka Lukáš, to je Mirek Dušín, chci říct. Ano. Z toho je lékař. Ale pravý Mirek Dušín. Pane bože, pravý Mirek Dušín, jak to mám vědět? Kristovi rány. A nebo třeba Jarka Metelka. Ten zmizel. Jindra Hojer. Jo, Jindra Hojer, tak ten pracoval na Barandově. Jo? Jo, jo, jo. Ve vašem seriálu? Ne, v mém seriálu. V ženě za pultem? Ne. Vy jste nějaký zlomyslný člověk. Ne. Jindra Hojer teda. Jindra Hojer, ten pracoval jako, na, jako takový stavební technik na Barandově. Uh-huh. Červenáček. Ten skončil špatně. Upil se? No, zatím ještě ne, ale víte, kdo se z něj stal? Ne. Roman z Kamene. Aha, jo. To slovo. A na koho jsme zapomněli? Rychlonožka. Rychlonožka, ten vystudoval chemii. Mhm. Uh-huh. Uh-huh. A víc nevím. Dobře. A teď taková trošku vtíravá otázka. No, vy jste vůbec nějaký vtíravý. Vy jste francouzka náhodou. 60. léta. Oplískané zdi. Člověk, prasklé tabulky. Tajemná zákoutí. Proč jste točili v ateliéru? No, no, protože jsem nechtěl, aby mě padala malta na hlavu, ne? Vy jste chtěli zatajit některá místa, že jo? No tak to je samozřejmě. Aby se diváci nedozvěděli, jestli to byla Řásnovka, ale nebo Žižkov, nebo Nusle, nebo Smíchov. To tajemství, to je to, co je na tom krásný, ne? Že něco nevíte. A pane režisére, no? Taková poslední všetečná otázka. No, nechybí vám tom v tom seriálu něco? Něco? Se nedá říct, ale něco špinavého. Někdo. Něco štětinatého. Něco víc než dlouhého, podívejte delšího. Se, já vám něco řeknu. No. Vy jste velmi nepříjemný člověk. Velmi nepříjemný člověk. Protože vy mě připomínáte to, co mě štve. A co to je? No, že to tam není. Ty postavy. Dlouhé bydlo, vidíte. Moment. Co dlouhé bydlo? Tam není. A celé bratrstvo tam není. A vám něco řeknu, vy jste mi nějak povědomý. No. Ale já se vás zeptám, kam se to koukáte. No, podívejte se sám. Jo? Jo. Nebudete litovat. No, to není možný. Mě snad raní mrtvice. Udělali jsme úžasný objev. Tak to přeci jen nejsou vymyšlené osoby. Celé generace hochů a děvčat pátrají nejen po rychlých šípech, ale také po tajemných stínadlech, rejdišti bojovných montů, hochů se žlutým špendlíkem v klopě a zvláštním smyslem pro spravedlnost. Mohla skutečně existovat jejich mocná organizace? Nebo snad, že by existovala dodnes? Jsme na horké stopě. No tohle je Prokopák. A tam se natáčela záhra Havlamu od Bočana. No to asi teďka ještě vidět nebude, ale dole pak už je to, no, tak tady v těch místech, tak no to už je zase mimo, ale tam stály ty hradby, jak bojovali proti sobě ty dvě skupiny. Vlastně chtěli jsme i ty hradby, ale to už byl problém, že vlastně to všechno už bylo pryč, vytrhaný. Ty kolejnice, co tam byly vozejky, tak to už tam bylo jenom pár míst takových, kde ty kolejnice jsou a to už vlastně nešlo použít. No hlavně tam nebylo z čeho to postavit, ty hradby, takže vlastně to bylo takový volnější, byly to dvě skupiny, které bojovaly proti sobě. Žádný komour vám tam nezařval? Jo, krev tam byla. Dokonce, nevím, jestli toho kluka uvidíme, ano. No. Sice mě dostal kamenem, ale když pak bojovali v tunelu, tak se tam praštil hlavou o stěnu. Někdo vzal vlajku dokonce. Se bojoval o vlajky, co si pamatuju. Tohle už je hodně dávno. Ježišmarja, to už snad ani. No. No, nevím, no. Víc než 10 let to snad nebude, no, ale to už opravdu nevím. No, už ne. Teď už je zase ten tunel. Já to Šikula. Šikula. Šikula byl Šikula.
A tohle jsou fakt historický záběry. To jsou asi dost významný místa, tohleto. Tohle už dávno neexistuje. Není takhle, no. Ať to bylo nádherný, že jo? No, dejte plácek, který to hrozně moc zažil. To je pro nás dost důležité, no. Já tomu říkali, tamhle tomu říkali ulička smrti. Ty proč? No, kvůli vám? A vždycky, když tam šel někdo, kdo tam neměl co dělat, tak... Nebylo úniku. Už nebylo úniku, to byl to vysoký a hlavně, zděj domů, že prostě tam nešlo utíct. A hlavně tam bývaly takový super dveře, na kterých vždycky byly zprávy, že každý, kdo tam přišel, tak okamžitě věděl, co se kdy bude dít. Kdy a kde. Nejlepší, když byl začtený, tak z obou stran tam přišel někdo. Ale to takový sněmovní místo, jo? Výzkazový. Tady taky, no. Tady taky. Vůbec zdi starého města byly oblepený různýma letáčkama. No, mám takový pocit, že to je takový bezprostřední sraz prostě, ale tady tady... Chytli pátrače. Chytli pátrače. Když tam někdo přišel, tak jsme toho člověka zmáčkli, no. Když vydržel, tak jsme ho pozvali na nějakou další akci. Když utek, tak měl smůlu, no. No, většinou to bylo jako podle nějakých ulic, jak spolu lidi kamarádili, tak... On se tomu říká ulice, skupiny a prostě různě. A ty mezi sebou nezávisle nějakým způsobem soutěžili, bojovali, kamarádili, uzavírali různý pakty. Nenáviděli se. Nenáviděli se. Vyhlašovali si války. Taky, taky. Taky. Oni měli značeník, že jo, vždycky měli. Nějaký, nebo něco společného. A tady to je taková kouzelná akce, kdy všichni měli koloběžky a sjížděli jsme vlastně takovou nejdelší ulicí, která vlastně vedla k nám na Staré město na koloběžkách. To jsou ty první koloběžky tohle. To jsou ty první snad, no. A skutečně nás tam bylo hodně, jo. Dokonce tam byl jeden nešťastník, který iniciativě přišel tenkrát poprvý. My jsme měli koloběžky s klasickýma kolama, pumpovacíma, a ten nešťastník měl s plnýma kolečkama, vůbec mu to nejelo. Taký plný písku byl nebo co? A nakonec musel jít s metrem. Vím, že když jsme tenkrát dojeli na hranici toho našeho území, vlastně na začátek té hranice, dá se říct, tak tenkrát ten policaj tak chtěl vědět, kdo je náš vedoucí, nebo co jsme zač, a nemohl pochopit, že nemáme žádného vedoucího, jako takovýhle chlíp. Náčelníky ulic jste mu měli nabídnout, ne? A to bylo naprosto geniální, když se 20 koloběžek projelo s centrem Václavákem, lidi nevěřili. Mě tenkrát v půlce cesty zůstali v ruce řidítka, naštěstí teda jako jsem zrovna nejel moc rychle, takže... Já si pamatuju, že nikdo přede mnou někoho zajel na koloběžce na Václaváku. Nebyl to ty? Já jsem navrazil jednoho pána, no. Tak já jsem to fotil zezadu, no. A přece jenom jako už jsme jako nebyli jsme jako... Tak malý nebo tak mladý, už nám bylo tak kolem těch 15. A ta koloběžka byla taková trochu alternativní, no, takový ten náš způsob. No. No tak tady to byla taková akce, kterou jsme dělávali každý rok vlastně. No a tady na té akci jsme dělali hry, bitvy. Ty jsme dělali samozřejmě celý rok, ale to byl takový týden, kdy se každý den něco aktivně dělo. Tak zkrátka po nějaký předem stanovený trati jsme běhali s obručema. No a tady honí obruč a teďka mu spadne, no. A vždycky, když někomu spadla, tak ji musel třikrát oběhnout, aby měl trestní vteřiny. A pak ji nastartoval a běžel dál. Teď ten kluk neměl nikdy nic, co by ukázal, tak se nechal na každou akci ostříhat hova. Pak náhodou bylo jednou překvapení, když přišel s vlasama. Ale jenom s troškou vlastně. Teda tohle jsou teda... To je tak strašně starý. Jak to přechází do negativu, to je fantastický úplně. To je tak strašně starý, nebo... Ale to... Ne, to je ten Petřín, to jsou strágule na Petříně. Strágule na Petříně, no. Ale tam jsou úžasný, že my jsme měli nejkrásnější samozřejmě, no. Že jsme prohráli, ona sám rozpadla. Ale je fakt nejhezčí, co jsme měli. No. Hezky vypadala, ale nedalo se na ní jezdit, že jo? No, ale je první strágula. A taky docela pěkná, no, ale přece jenom... A tak zase dojela do konce, bych řekl, že jo? No, jasně, no. Tady ta strágula sice byla, ta vyhrála, ale vlastně nebyla ani žádná práce, to je normální
dvouklách na stěhování jídla nebo něco. Kolik zlámaných nohou jste si o tom teď odnesli? Ale jako zranění byly, no, ale to každý byl pyšný, když se nějak zranil, takže mohu říct, to mám z akce, že jo. Byly spíš takový kosmetický zranění. Tady to je strágula z rychlejší půl, skutečně, ale bohužel nedojela, no, spadla se. Hezký tarboš. Jo, a tady to je stínadelský fotbal. Jo, to byla to vlastně taková ta ulička. Tam bylo hezky, když vždycky vyletěl ten míček ven, jo, tak někomu na auto. To. No a tam byla docela hustá bitva, hustá... Tam taky nešlo utíkat. Řežba. Řežba, no. Byl takový vlastně koridor, takový... To tam bych nechtěl stát. Zahralo s tenisákem. Vyloženě kopaná. Vyloženě kopaná, taková drsnější. Tak Buntové vždycky měli bránit svoje území, tak museli trénovat na sobě, no. Hlavně tam teda šlo nějakým způsobem o presty. Ale on se to moc neznal, bylo to drsný přece, že jo? Vlastně. Jo, tady je skřítek. Jo, hezký to. Bohušek. Teďka bude dobrý záběr. Já. Tady ten kluk, zuby ač nevypadá, tak skutečně, jo, má docela sílu. A když běželi tři, tak vlastně nešlo uhnout už. No. Nebylo kam, no. Vyskočit nahoru na zeď. Jo, to je zase seraz na bitvu, vlastně na další. Tam bylo většina kluků, že jo, jsme se hrozně rádi prali mezi sebou. Aby to mělo nějakou úroveň, tak jsme se domluvili, že uděláme bitvu, no. Tenkrát tak byla vypuštěná ta čertovka. Tak vlastně kolbiště, jak za chvilku uvidíme, bylo právě v té čertovce. Se hrálo na dvě pevnosti, ne? No, bylo to na dvě pevnosti a za sebou vlajky. Tady to je konečně ta bitva. S těma řemdichama. S těma řemdichama, no. To je taková ta hodně drsná, že? To bylo drsnější, no. Řemdichy, to se rozmacovaly ty štíty dokonce. No. Jako, když ho udělal špatně ten člověk, nebyl s prkem, tak prostě ten... To odnesl, ze železa nebo... Základní tábor na lešení, koukám. No, kde to bylo? To bylo v čertovce tohleto. To je ve vypuštěný čertovce. Vlastně to bylo takový, třeba pro kluky stavba, že jo, je to taková divočárna docela. To bylo něco pro nás, no. Žádný chodci tam nechodili, tam se vlastně nesmělo, že jo. Takže... Teďka se domluváme. Za chvilku bude hřeš, a už to začíná, no. A většinou pravidla byly ty, že když ten dotyčný křičel vzdávám se, nech mě na pokoji, tak vlastně víceméně prohrál, musel si jít někam sednout, už nesměl bojovat. A většinou to křičel už takovou chvíli, že pak už neměl třeba do toho boje moc chutí, že si pak šel radši sednout. No. Šlo ho to donutit ho k takovýhlemu výkřiku ponižující. Přesně tak. Ty řemlichy to bylo z tenisáku, ne? Nebo z... No, jak kdo, no. Takže některý byli pěkně takový, ne že by byli tvrdý, ale prostě takový jako velká masa prostě něčeho, co dopadá na ten štít. Ty znaky na těch štítách, ty kříže nebo různý značky, byla blesky, to příslušnost, to no. Byla znaky to příslušnost. Ulice, nebo? No, byla to příslušnost, nebo třeba signál to dotyčnýho. Tam je to tečko, to je začátek jména toho kluka. Já jsem tam třeba mýval svůj osobní znak na štítu. Někdo jiný tam mýval znak svý ulice. Bylo to víceméně takový, a čím měl kdo hezčí štít, tak tím vlastně taky vypovídal sám o sobě, že. Ale dokonce jsme bojovali z balkonu, už koukám. To je jedna pevnost, ne? To je pevnost, no. To je tak, který prohráli, že jo, tak. Ale zase snad nikdy se nikomu vážně nic nestalo zase, ne? Při těch bitvách, to se ty lidi byli tak opatrní, že jo, že toho druhého jako nemlátili do... Nějak. Myslím, že kdyby ho zranili, no. Myslím, že kdyby maximálně. Kdyby jsem měl nějakého historického vedoucího, tak by se určitě něco stalo, no. Ale tak. Maximálně nějaká krev z nosu a pár to se stane, když jdeš normálně po ulici, že jo. Kolik lidí se tak těchto z těch akcí zúčastňovalo? No, tak těch 30, 40, jak kdy. Oni různě průběžně zranění odcházeli a čerství přicházeli, no. Co vůbec dělají teďka? No, lidi se časem rozutekli, no. No, tak jako všude, no. Některý procento úspěšně třeba podniká. Někdo pracuje ve státních službách a jsou bohužel lidi, kteří
mají problémy se zákonem, no. No, každopádně takové vidět, že tam občas budíme údivy kolem jdoucích, no. A když si skoro myslím, že ani na tom prostředí nezáleží, že prostě ty lidi, že se dali vůbec dohromady a jenom tak prostě, že se pomlátili, no. Že lidi už dneska takový nejsou. To je to všechno, tak si pomlátit, jo. No, tak nás nedržela ta bitva, že jo, nás drželo něco jiného. No, na druhou stranu ale se vím, jako, že s těma lidma, jo, i když teda dneska už neběháme takhle, aspoň ta naše generace, tak jako vím, že prostě s nima budu dobrý kamarád do smrti, no. Každopádně prostě, když někoho potkám na ulici třeba po delší době, tak se ke mně hlásí, nebo já k němu. Když je fakt, že ty lidi třeba vyrostli, změnili se, změnili image, změnili třeba i hodnotový žebříček. Tak každopádně jako máme o čem mluvit. To je konec? No. Je to mrtvý? Lidi jo, myšlenka ne. Já bych řík, že to čeká. Jak jsme sami viděli, Foglarovi Vontové nejsou jen s myšlenkou. V hlubinách města se cosi odehrává. Stínadla se probouzejí, stínadla se bouří. Vy, kteří žijete v okolních čtvrtích, to znáte nejlépe. Co tu chceš, ty špíno? Dobrý večer. My tady natáčíme, kluci. Ano, to děláte. Vy máte ale hezké špendlíky. To je pro vás kus, snad se nechcete pověsit. Taky smolenej výmec. Povesíme tebe. Jsi nepřišel do brejle. Prosím vás, jak se dostaneme k nádraží? Pojďte. Aby ti nevěla. My jsme tady se štábem jaksi trošku zabloudili. A jeje, ty se sem ženou pěkně z hurta. Schováme se tady v průjezdu, než přeběhnou. Už se ženou. Rychle, jsou nám v patách. Schováme se tady, dokud nepřeběhnou. Podivné věci se zde odehrávají. Že by snad i dnešní přenos. Já si to nedovoluji domyslet. Jedno je jisté, že i po smrti slavného spisovatele znovu cosi ožívá, cosi tajemného a plíživého. Co tady děláte, zloději? Chytil jsem vás! Schovali jsme se tady jenom před partou darebů. Chtěli nám vzít naši kameru a náš mikrofon. Jsme právě v přímém přenosu té vaší české televize. Ať vás tady nebyli! Ovozání děla! Ale vraťme se k dnešnímu večeru. Již před 13 lety byl uveden první studentský filmový dokument o chlapcích se žlutým špendlíkem v klopě, přináležejících k tajné organizaci Vontů. Cesty za modrým světlem. Dlouhá a podivná je historie vonských stínadel. Od nepaměti bouřil a klokotal život hochů v jejich uličkách a zákoutích jako nikde jinde. Stínadla to bludiště nejroztodivněji stavěných uliček, průchodů, dvorečků a plácků. Dechla svou ponurost, tajemnost a podivnost i celému životu chlapců, kteří se v nich narodili a zde vyrůstali. Neskutečný, fantaskní, žijící svým vlastním životem, imaginární a přece tolik blízký. Takový je svět příběhu Jaroslava Foglara. Svět tušený, hledaný a znovu objevovaný po desítky let novými a novými generacemi, naplňující skryté touhy každého z nás po něčem neobyčejném, dobrodružném, tajemném. A přece se zdá, že tento svět už začíná pomalu upadat do zapomenutí. Že už snad ztrácí svou aktuálnost, že je pro další generace téměř neznámý, mrtvý. Odkud se ale tedy vynořují podivné nápisy a kresby na zdech ulic a zákoutí? Kdo píše vzkazy s tématikou vonství a tleskačová hlavolamu? A proč?
Ne. A psal to zase co nad stolo. No to je jasný. Co to je? To černý. Je v bezpečí, jako Ježek je tady. Pozor. No já, je možný, že někdo tak to bylo na hře, na malý straně, s oddílem. Asi tak, teď už tomu je přes 2 roky. Jeden kluk našel list Ginga. No a my jako čtenáři Jestřábových knížek jsme z toho byli dost vytočený a tak jsme se teda rozhodli, tenkrát jsme měli takovou objevitelskou náladu, že si založíme klub a že budeme to Gingo hledat. To byla první klubovní akce, to Gingo jsme opravdu našli. No a tak vlastně vznikl náš klub. Šedí vlci nás vlastně zavedli sem, všechno nám ukázali. Potom byly zrovna zimní prázdniny a my jsme to tady začali procházet, každý den jsme tady byli a za ten týden jsme tady úplně všechno poznali. No a samozřejmě jsem začal psát takový sedulky, jako kdo se chce stát vontem, tak ať přijde toho a toho tam a tam. Protože vlastně toužili jsme obnovit celou tady tu organizaci znova. Vlastně jak jsme o tom četli ve Strávě knížkách a to se nám nikdy nevedlo. Připravili jsme takovou velikánskou hru. Vlastně měla by to být hra, která by se později stala skutečností. No ale to celý selhalo a my jsme se teda neustále potom snažili všechno znovu obnovit. Na srazu na Kozím plácku, už ani nevím, kdy to bylo, jsme vlastně založili tadyto rozdělení na V1, V2, V3 a V4, teď už teda i V5. Založili jsme novou lomskou radu a celou organizaci, no a rozběhla se ta činnost. Tak jak je to dnes. No. O co nám jde? Jde nám především o to, aby se nezapomnělo na Jestřába, na Jestřábové knížky. Nejenom na stínadla, vůbec na všechno to, co už není a co bylo hrozně hezký. Jde mi o to, aby jsme vypátrali, jak to tenkrát bylo, podle čeho to Jestřáb psal. A taky samozřejmě o organizacích, které následovaly po napsání těch knížek a které byly před náma, které se rozpadly. Všechno to zajímavé, co se tady kolem toho vytočilo, aby jsme v tom měli přehled. Hluboký stín pohltil rychlé šípy, když došli k opuštěnému kostelu. Stál stranou všeho živějšího ruchu a proti tmavému nebi činila jeho vysoká věž jako ohromný černý vykřičník. Kostel měl skoro kulatou základnu s mnohými výběžky a několika postranními schodišti. Kostel existoval a Jestřáb ho popsal přesně, ale pozměnil okolí, aby se k němu nedal tak jednoduše dostat. Vlastně on určitě ukryl do těch svých knížek určitý poselství, ale takovým způsobem, aby to našel jenom ten nejchytřejší nebo všímavější. Jenomže zase s odstupem doby se na to dá přijít pořád hůř a hůř, protože se všechno přebourává, mění. Najít. Kdo ví, kdy to bylo? V roce 1906, 36, 40, 48, 68, co já vím? Až tady, téměř pod Vyšehradskou skalou, u kostela Panny Marie na Trávničku, jsme objevili něco jiného. Asi 3 metry pod Zítkou se vinul mezi betonovými břehy zapáchající potok sbírající z plašky stínadel zóny Černá voda. Většinu jeho toku kryla městská dlažba, na které stály domy. Probíhal pod městem podzemními tunely a jen tu a tam bylo jeho koryto volné, nepřeklenuté. A zde byl jeden z těch nepokrytých úseků. Mohl být Botyč, ztrácející se zde na dnešním Ostrčilově náměstí, kam si hluboko pod ulici stínadelskou Černou vodou. Potom nás snad může svou záhadnou podzemní cestou zavést do míst, která hledáme.
Dohady, domněnky, vodítka. Stopy se vynořují, křižují, prolínají a zase ztrácejí v prázdnotě. Dozvíme se někdy celou pravdu, najdeme někdy skutečná místa a osoby románových příběhů Foglarovek. Už téměř půl století od chvíle, kdy začaly poprvé vycházet na stránkách Mladého hlasatele, útočí a naléhají čtenáři na jeho autora. Promluví někdy. To sotva, protože já dokud budu živ, tak to nikomu nepovím, protože prásleduju ty dobře utajené housle. Víte? Jak to budete vidět, tak je po přitažlivosti a to bych řezal větev, na který sedím. No, a když vám to řeknu, tak v tom okamžiku všechno, co už jste se vypátrali, nebo kam máte ještě plány někam jít, v tom okamžiku prosím už tam nepůjdete a už půjdete někam do bijáku, do kina a bude po všem, tak proto. 16. října, pondělí. K smíchu jsou mě všichni lidé, kteří tvrdí, že se člověk svou vlastní silou nemůže vznést do vzduchu. Ale co vzdušné proudy a patřičné sklopení a upravení křídel? Tisíci způsobů je možno křídla udělat, upravit jejich tvar a všelijaké zařízení. A jen jeden je správný. Když natočíme nejdelší ostenška tak, aby vyčníval sklec se nejširším jejím otvorem, posuneme ježka do poloviny výšky klece. Pak otočíme za vyčnívající osten ježkem, až na jeho protilehlé straně dostane do kolmé polohy nad sebou dva jiné ostenky. Jestli třeba nic neřekne, to si chce, nevím, jestli si chce všechno odnést do hrobu, nebo... To je ošemetný se o tom bavit, protože on k tomu má rozhodně své důvody, které myslím nemůžu posuzovat. Asi jsem nezažil to, co já. Kostel svaté Anny na Starém městě pražském byl založen v první třetině 13. století na místě původní templářské rotundy svatého Vavřince jako klášterní kostel řádu dominikánek. O jeho historii nevíme mnoho. Dokládají několik vrstev nástěnných maleb převážně z karolínského období 14. století a období krásného slohu. V době husitské byl z neznámých důvodů ušetřen a tvořil útočiště jeptiškám z vypálených klášterů. Ve druhé polovině 17. století byl interiér kostela celkově upravován, ale už o 100 let později je klášter zrušen. Od toho data začíná smutný řetěz jeho devastací. Odsvěcený kostel slouží nejprve jako skladiště a v 80. letech minulého století je hrubými zásahy přestavěn na tiskárnu. V této funkci je nepravidelně užíván až do nedávné doby. Co je ale zarážející, je nápadná schoda s popisem i osudem stínadelského chrámu svatého Jakubského, němého svědka podivné smrti Jana Tleskače, dějiště tragické volby velkého vonta, při níž byl ztracen hlavolam i útěku rychlých šípů podzemní hřbitovní chodbou. To jsme byli na památkovém úřadě, tak o kostelu říkali, že byl asi tak ze 3/4 podsklepený a že veškerý ty sklepy ještě nejsou pořádně prozkoumaný. Hřbitovní chodba by měla ústit v domě číslo 8, jestli se nepletu podle té knížky. Přímo naproti kostela je dům číslo 8 a v jeho sklepě je chodba, která vede ke kostelu a to je zasypaná. No tak, tady těma sklepama jsou spojených asi 6 domů. Jenomže, jak tady je to všechno zastavěné, tak spousta těch odboček do ostatních domů je vlastně za stěnách, tady jsou tady nájemníci. No na konci do toho sklepa je chodba. Teda ta chodba je zasypaná, někdo se ji snaží prokopávat, je tam stará sekera a lopata, svíčky tam jsou. No tady v tom domě byl můj otec, takže jsem sem jednou s ním šel. Samozřejmě se tady tím byl ukrácený, pak jsem tady začal prvnit s klukama, jak jsem se začal, na ty věci zajímá. Kousek od kostela, vede ke kostelu, proč ne? Hřbitovní chodba.
vedla šupiny nahoru, ale asi to nebyl taková věže, který by mohl spadnout Jan Bleskač. No, přesahovala přes kostel. Ještě nahoru, na tom Langweilově pláně je to krásně vidět. Tady byla čtverhraná a tady osvěť byla nastavená, já nevím, jestli to byl kruh nebo osmihrán. Jako končí tady a ta celá chodba je zanešená a místo ní jsou záchody a takhle. Ten dvou chod, tady jsou. No tam je to přebouraní, dáme ty domy, dáme. Jo, co krásně je na Boršov, tyjo. To je úplně celý. Právě celou tady tu část Boršova přebouraní, to byla perfektní slepá ulička dřív. Se na tom záleží. Každý se pachtí za tím, co nemá. To je třeba říká dobře. A my se zatím budeme pachtit, ať to má smysl nebo ne. A nikdo z nás nebude přemýšlet na tom, jestli to smysl má. Spíš jde o tu dávku dobrodružství, kterou chceme dát každému. A o který jako chceme, aby se trvala i pro ostatní, co přijdou po nás. Dokud bude stát poslední starý dům. Existuje takový jakýsi klukovský pronárod, který se jmenuje Vontové. A tady je řada hochů i děvčat, kteří se na ty vonty hrají. Je to ku podivu, že se to tak ujalo. A oni mě píšou dopisy, některé jsou přátelské, některé jsou víceméně výhružné nebo záhadné. A chtějí po mně různé věci, abych jim připravil a tak dále. No, není mi to moc vítané, protože nevím, kdo zatím stojí, je to v anonymitě všechno, takže je to obtížné dost. A ta parta se jmenuje Modrý trojuhelník, se podpisují, už jsme s nimi došli v kontaktu takovém, je to asi 20 takových kolik, asi 16, 17 letých výrostků, kteří si hrají na vonty, dělají takové sdružení a mají někde sídlo, někde na Starém Městě. A potom tak mě píší dopisy, vždycky mi to se nějaký posel přinese. Máme, kde to bude. Mám to připravené zde. A tady je jeden takový z těch asi 3 nebo 4 dopisů, které jsem mi dostal. Píší mě vždycky červenou páskou. A tady píší, ahoj Jestřábe, již podruhé se ti ozýváme a musíme říct, že jsme velmi nespokojení. Nemusí se vůbec bát té červené barvy, kterou si píšeme. Neznamená žádnou touhu po krvi, ale dává najevo nesouhlas s událostmi, které se tě týkají, a to bezprostředně, takže ti žádné fyzické nebezpečí nehrozí. Rádi bychom si s tebou promluvili o věcech, které by tě možná zajímaly. Možná by z toho byl i příběh. Proto očekávej našeho posla v závorce VV, temný přízrak, který mluví za nás všechny. Přijde opět v úterý 24.9. v 18 hodin. Dále tě žádáme, aby si neobtěžoval svou osobní stráž jen kvůli nám, protože ti opravdu žádné nebezpečí nehrozí. Modrý trojuhelník. Doufáme, že našeho mluvčího uvítáš, jak se sluší a patří. Oni to kladou za vinu, že se toho moc prostě prozrazuje, že vlastně jim berou vítr z plachet. Nikdo mě nemůže korigovat, nikdo mě nemůže dirigovat, co smím a co nesmím prostě povídat. Já vím dobře, co můžu ještě prozradit a co nemůžu už prozradit. Potom se přední kostel sklápíme celý hlavolam jako dolů, až jak zadní dva vyčnívající kosty dovolí a poněkud doleva. Tím Ježek dostane v kleci takovou figuru, že všechny jeho ostatní kosty, které jinak překážejí jeho vyklouznutí ven, zmizí z jiných otvorů klece.
pro mě to město je takovým tajemným přízrakem. Já jsem se už jako malý kluk jsem se pohyboval vždycky na tom starém městě a hledal jsem různá zákoutí, která mě prostě imponovala nějak. No a tím pádem jsem taky přišel na tu hru Vyzvědači, které hrajeme už od roku 1928 a ještě nikdy jsem tu hru nevynechal. Vždycky mě tak nějak prostě přitahují ty přísvity toho soumraku večerního, když se začínají rozsvěcovat ty lampy, kdysi plynové, dneska už bohužel jenom elektrické, ale vždycky to má tu takovou tu atmosféru, ty tajuplnosti toho města. Říká jméno Jaroslav Fogar. Fogar, no, především teda knížky asi pro děti a pro takový dobrodružný knížky pro mládež. Fogar, no, Rychlý šipy. A dokážete jmenovat ještě jiné dílo od Jaroslava Foglara? To už jsem vzpomínal, četl jsem někdy jako klub, no, Rychlý šipy. A dokážete jmenovat ještě něco jiného? Tahoda hlavolomu. Jaroslav Fogar, to je spisovatel, Rychlé šipy. Jaroslav Fogar, Počil Bobří řeky. Ještě něco dokážete jmenovat? No, tak mám těch knížek obsat těch víc, to ty problematiky, no. Jste třeba Rychlý šípy? No, Rychlonožka. Jak ukazuje naše anketa, Jaroslav Foglar ovlivňuje svými knihami stále nové a nové generace. Legenda mezi českými spisovateli pro mládež oslaví 6. července 91. narozeniny. Nejslavnějšími Foglarovými díly jsou bezesporu Hoši od Bobří řeky a především 316 příběhů Rychlých šípů. Jejich záhada hlavolamu byla dokonce dvakrát sfilmována. Skautským jménem Jestřáb však napsal řadu dalších knih vždy s příchutí klukovské romantiky, dobrodružství a všudy přítomného smyslu pro čest. Jaroslav Foglar se narodil 6. července 1907 a ve svých 18 letech vstoupil do tehdy už slavného skautského oddílu Pražské dvojky. Ta se pak pod jeho vedením stala skutečnou legendou a za první republiky snad nebylo kluka, který by netoužil být jejím členem. Se svými skauty přežil Foglar nacistickou okupaci i dlouhé období komunistického režimu, kdy s mládeží pracoval téměř ilegálně a publikovat nesměl vůbec. I tak má dnes na kontě 26 knih. Ještě máme v plánu jednu knížku napsat, mělo by se to jmenovat Stínadla se budou bourat, otazník. No a tam mám takových několik pěkných zápletek, takže by to mohla být pěkná knížka. No, kdybych tady měl trochu více klidu, tak bych snad tu knížku dokonce i napsal a byla by to moje poslední knížka asi v životě, protože už ten elán jako chybí, no. Tak jako jsou prosyceny tajemnem všechny jeho příběhy, svá tajemství si ponechává i autor sám. Nikdy například neprozradil, zda a kde žili Rychlé šípy, věčně pronásledované padouchy z Bratrstva kočičí pracky. Přiznal pouze, že temná atmosféra Stínadel byla inspirována prvorepublikovým Starým městem. Nám také svěřil, že zcela vymyšlená není ani postava Jindry Hojera, který údajně dodnes žije. Jaroslav Foglar už 3 roky bydlí v Thomayerově nemocnici a přestože fyzicky není zdráv, duševní svěžest mu rozhodně nechybí. Je to tím,
že jsem prakticky žil trvale takovým sportovním, čistým zdravotnickým způsobem. Já jsem nikdy nekouřil třeba a můj brácha kouřil. Ten zemřel v 63 letech na rakovinu plic. No, já jsem nikdy nekouřil a když mi jednou dali nějaký kluci do pusy půlku cigarety, tak jsem si pak ještě asi 3 dní vyplachoval ústa, než jsem ten pak toho nikotínu z té půlky cigarety, než jsem ze sebe dostal. Dodnes okřídlené citace z mnoha jeho knih jsou důkazem živosti jeho díla. O tom též svědčí i loňská krádež Ježka v kleci a Foglarova deníku z výstavy v Muzeu hlavního města Prahy. Chce se stylově poněkud naivně doufat, že zloději k 91. narozeninám Jaroslava Foglara ukradené exponáty vrátí. Jestřáb by měl obrovskou radost. Vontové tedy ještě i dnes mají dlouhé prsty. V ulicích se objevila maskovaná postava, ukazující Ježka v kleci, snad široko. Někde tu běhá, někde tu určitě běhá. Jak jsme skrytě odposlechli, chystá se dnes večer hon na tohoto tajemného zakuklence a neunikne prý, ani kdyby měl křídla. My však získáme informace od samotných montů. Použijeme na to takovou malou válečnou lest. Pomůže nám k tomu tento kostým. A budu jak on prodávat pohledničky. Tak co? Jak mi to sluší? A ještě pohledničky. Nože tedy vkročme rovnou dovnitř. A teď opatrně, ať je nevyplašíme. Nebezpečí číhá. Je to tak rozčilující být na válečné stezce. To je stín? Nebo mé špatné svědomí? Kupte pohledničky, kupte! Kupte pohledničky, kupte! Kupte pohledničky, kupte pohledničky! Co ty, špíno, to by to nestačilo? To vypadá podezřele. Pryč a tu! Jaká léčka je tu na mne políšena! Vydarená! Jeden si vás tady ani nevšimne a vyhne tak z hurta! Už tětináčovi krysy to mne hydraře zaplatíte! Rýbáles! Já ti jednu stavím za ucho! Válka nebude! Jdete odtud! Živý ho mě nedostanete! Běda vám, třikrát běda! Darmové, ničemové, za svou špatnost zde budete zavřeni až do rána. Pak dojdu pro strážníka. Aha, tady zrovna jednoho máme. Policejní mluvčí. Alžbětina Mozolová, rozená Prknářová. Pakujte se odsud! Hybaj! Náš štáb byl před chviličkou napaden tam ve dvorečku. Máme informace o tom, že se zde objevil Foglarův Ježek v kleci. Má ho v rukou nějaký muž masté široko. Jak se policie zachová v této situaci? Vážená paní redaktorko, především je třeba si upřesnit pojmy. Pobíhání jakéhosi zakuklence po ulicích, takové jednání se nám musí samozřejmě jevit jako poněkud bizarní záliba. Rozhodně však, pokud nedojde k bezprostřednímu ohrožení života či zdraví osob nebo jejich majetku, nelze tuto věc v současné době posuzovat ani jako přestupek, tím méně jako trestný čin. Situace by jistě byla odlišná, kdyby toto konání bylo spojeno s dalšími známkami, například sexuálně motivovaného exhibicionismu, s otevřenými projevy rasismu či xenofobie, nebo s vykřikováním různých hesel a podobně. V takovém případě by samozřejmě orgány činné v trestním řízení následně mohly zahájit všechno. Ale vy... My máme věc naprosto
pod kontrolou všechno. Přesně monitorujeme toho, Bohdá nebude, aby Hája Bimby z boje utekla. No, vypadá to, že už se něco děje. Že už to všechno začíná. Zřejmě se už něco děje a začal Honza Širokem. Já se vám teď na chviličku odmlčím a zatím prosím o příspěvek, který připomene složitý osud Hlavolamu, zvaný Ježek v kleci. Záhada Hlavolamu. A my se vám nyní hlásíme přímo z ulic města, kde mezi tím události nabrali dramatický spád. Už to začalo, už se to mele. Ano, zdá se, že se Široko s Hlavolamem před chvílí skutečně nedaleko objevil. Nejprve ho prý spatřili v okně netopíří věže, pak přišly zprávy z myších schodů, nějaké malé děvče vyděsil na smrt. Ano, zde vidíte chaos, který nastal po objevení tajemného přízraku v masce, vzrušené tváře a gesta pronásledovatelů, kteří se navzájem proplétají a mísí. A teď už myslím, ta černá splna s mrtvolně bledou škraboškou, které zvině Široko, zdá se, že zběsile kličku, já ne. Pardon, Himbajs, to ještě není Široko, jen jakási babička s taškou, smetená, doslova smetená, davem, on tu pomalu stává, hrozí. Ano, ale teď opravdu vidíme běžící černou postavu s maskou, zdá se, že Široko získá před svými pronásledovateli, začíná to, ale ne. Z navazujících ulic vybíhají další a další vonské hlídky z provázky. Aha, k tomu tedy ty provázky. Zřejmě odřezávají cestu, snaží se Široka spoutat. Zatím není nic vidět, ten rozmazaný zhrub kapeckých těl. Snad zaostříte, teď už ostřítej se Široko, vyšvil na poměrně vysokou zítku. Obtížně balancuje, přesto si sahá kam si po tricho, co si hledá. Co si tam u Jovyše pořád hledá. Vypadá to, že Široko neslušné pohyby, ne. A dráždí běsnicí vody Hlavolamem. Máme tu zřejmě mimořádnou možnost spatřit před nedávnem odcizeného Ježka v kleci. Ježka v kleci. Pokusme se za záběr zpomalit a dobře si ho prohlédněme. Vončtí pronásledovatelé se těžka sápou na zeď. Několik jich padá, jeden už se málem dotýká Širokových botek a zdá se, že Široko se chystá k šílenému skoku na druhou stranu stěny. No nevím, tam se ti protéká černá voda, ale vždyť si neskočíš, ty si to rozmyslíš. Oho. A přece skočil. Problémy poněkud jiného rázu má předseda Fondu národního majetku Tomáš Ježek. V dnešním duelu proti němu stane kandidát na velkého Vonta Mažňák. Já se jmenuji Mažňák, jestli to náhodou nevíš. Jsi tady sám? Jistě. A tohle ti mám věřit, jo? A co ta parta, s kterou jsme tě viděli? S ním se taky neznáš? Tak buď budeš mluvit, nebo... Že ono to opravdu je trošku složitější. Ven. Počkejte venku.